Situační veselohra Hrdina jedné noci je šestým z devíti filmů, ve kterých se vzácně doplňovaly rozdílné temperamenty Vlasty Buriana a Martina Friče. Setkání s intuitivně usměrňujícím vlivem Martina Friče bývá často považováno za nejšťastnější moment Burianovi filmové kariéry. Fričovi a Burianovi společné filmy nesou dodnes půn z těch umělecky nejzdařilejších, a z dlouhodobého hlediska i divácky nejpřitažlivějších. Fridž, který byl o celých jedenáct let mladší než jeho herecký protějšek, se totiž ukázal jako jediný režisér, který dokázal Burianův eruptivní, ale zároveň destruktivní talent využít ve prospěch filmu jako celku. První spolupráce mezi oběma se datuje do roku 1931 kdy teprve 29-letý, ve svém řemesle však již značně zběhlý režisér, asistoval Karlu Lamačovi při natáčení komedií On a jeho sestra a to neznáte Hadí Burian byl tehdy krátce po mezinárodním úspěchu svého prvního zvukového filmu C a K polní maršálek na vrcholu popularity, čemuž napomáhalo i jeho jevišní působení. Jako principál a zároveň hlavní hvězda svého pražského divadla byl miláčkem publika, které dokonale ovládal. Již od poloviny 20. let se o něm také psalo jako o absolutním komikovi. A o síle jeho komického talentu nepochybovali ani Burianovi kritikové a odpůrci, kteří však správně poukazovali na hercovu podbízivost a nicotnost jeho uměleckých cílů. Asi nejlépe vystihl prvorepublikového krále komiků Otokar Fischer, který o něm na přelomu 20. a 30. let psal jako o mlínu poháněném dravým živlem, avšak meloucím na prázdno. Jedině ve fričových filmech se sebestřední gejzír Burjanovi exibice zapojil do služeb organického celku. Můžeme za to děkovat především těm filmům z roku 1933, které se pro oba staly školou disciplíny a do Burianovského repertoáru vnesly nezvykle kvalitní náměty. Šlo o burlesku 12 křesel, gogolovskou adaptaci Revizor a filmové zpracování románu Ignáta Hermana U snědeného krámu. V posledním snímku si Frič dokonce dovolil zrovnoprávnit Burianovu zlomyslnou figuru rytmistra Kiliána s ústřední tragikomickou postavou krachovalého kupce žemly, stvárněné Františkem Smolíkem. I v dalších filmech, kde už opět dominovala Burianova slovní a tělesná ekvilibristika, dokázal Frič mírnit nejpokleslejší komikovy sklony a zlozvyky, i když několikrát povolil úzdu Burianové zálibě v uniformách a okázalých kostýmech, jako tomu bylo ve filmech Anton Špelec, Ostrostřelec, Pobočník jeho výšnosti, Hrdina jedné noci nebo Baron Prášil, nikdy netoleroval jeho sklon k primitivnímu velikářství a umělecké anarchii. Cesty obou nepřehlednutelných postav meziválečné kinematografie se začaly rozcházet koncem 30. let, kdy Fridž častěji sahal po náročnějších látkách. Hordubalové, nebo lidé na kře. A rozvíjel vlastní subtilnější styl filmového humoru ve dvojici slavných študáckých veseloher a v saloních komediích s Oldřichem Novým. Definitivní rozchod pak znamenalo Burianovo nešťastné angažmá v proněmecké rozhlasové propagandě za okupace. Zatímco Martin Fridž zaujal po válce prestižní místo jednoho z šéfů výrobních skupin ve znárodněné kinematografii, Burian čelil obvinění z kolaborace a dočasnému zákazu Veřejného vystupování. Jeho labutí písní byla role královského rádce v pohádce byl jednou jeden král. Úplné rehabilitace v očích publika se však již za svého života nedočkal.